si to užívá. Dostane za mě velký peníze. Neuvidíš ani peso. Nenechám se znovu šoupnout za mříže. To se nestane. Jsem nevinná, chápeš? Víš, co to znamená? Když jsem utekla jednou, uteču znovu. Ty káčo, jedna přestaň! Pust! Nech toho, nech toho, nech toho! Nech toho! Přestaň! Nech toho! Nech toho! Cuesta caminar por la vereda, pinturita callejera, cuesta la vecina. Nova uvádí telenovelu Kačora. V hlavních rolích v českém znění. Ivana Andrlová, Filip Švarc, Oldřich Vlach, Olga Želenská, Kateřina Lojdová, Ivan Jiřík, Filip Jančík, Libor Terš, Eva Horká, Dana Sedláková, Jitka Moučková, Pavel Soukup, Jiří Ptáčník, Michal Pavlata, Marie Drahokoupilová, Klára Vodenková, Radek Hope, Regina Zandová, Svatopluk Šuler, Jan Maxián, Radek Škvor, Jan Špor a další. Cuesta arriba, cuesta abajo, cuesta creer que no se puede cambiar y cuesta ver una laguna en el mar y wow, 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 wow. Se viene el agua y quiere ver qué pasa, ahí se viene en el agua, wow, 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 wow. Y a ver qué pasa y quiere ver qué pasa, ahí se viene en el agua, wow, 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 wow. Y a ver qué pasa y quiere. Ty mě chceš ještě rozčilovat? Máš slušnou cenu, chápeš to? Velkou cenu, ale teď mám chuť tě zastřelit. Jestli nepřestaneš, udělám ti díru do hlavy a hodím tě do příkopu. Rozuměla jsi? Rozuměla jsi tomu, Kačoro? Vystup, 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 vystup! Vystup, pojď, pojď sem. Zůstaň v klidu, žádný hlouposti. No necukej sebou. Vidíš, že to jde. To by bylo, aby tě ty roupy nepřešly. Teď se otoč. Tak otoč se. Jenom zůstaň pěkně v klidu, nebo tě zabiju. Vidíš, jak ti to jde? Jo, jde ti to. Vidíš to? A víš, co uděláme teď? Posestuješ první třídu. Nemel sebou. Nevzpírej se, neber se se mnou. Je to stejně úplně zbytečný. Trochu jsem posunul zadní sedačku, abys tam měla vzduch, víš? A trochu světla, kdyby jsi chtěla číst. Konec všem nářkům. Konec všem slzám. Narodila se nová Bernarda. Je to tady. Připrav se na mě, Reinaldo. Chystám se za tebou. Nemám mu zavolat? Co když se ještě nevrátil domů? Radši zavolám. No tak dělej, zvedni to. No tak. No, to nevadí. Zavolám mu na mobil. Proč ne? Jistě, zavolám mu na mobil. No. Zvedni to, zvedni to! O, pane bože, ne, zrovna když jsem se odhodlala. O ne, nezvedá to. Ach, můj bože, co ho to zase jenom popadlo? Zase ten jeho syndrom zahanbení, jako onehdy, když mě chtěl. No, onehdy, když mě chtěl, když mě chtěl znásilnit na kuchyňském stole. No,
Zrovna dnes, když jsem se na to nachystala. Hlavu mám od kadeřnice, udělala jsem si nehty na nohách, mám čerstvou manikuru a depilaci. A pane bože, k čemu? Co teď s tímhle vším budu dělat? Chlapci. Pojď sem. No tak, Katko. Všechno je v pořádku, Kato, už neplakej. My tě takhle nemůžeme vidět. No tak, osuš si ty slzy. Víš, Kato, my... Pitu a já jsme si přísáhli. Přísáhli na co? Nikdy nikomu neřekneme, co jsme tu viděli. Ano, slibujeme ti to. Za nic na světě. Nikdy nemůžu dopustit, abyste kvůli mě lhali, chlapci. To ne, vždyť mít pusu na zámek není žádné lhání. Rozumíš? My tě máme hrozně moc rádi. Uděláme pro tebe všechno. I když třeba budeme muset držet pusu, nebo zalhat, nebo tak něco. Jste moje zlatíčka. Co já bych si bez vás jenom počala? To mi řekněte. Co bych dělala? Pojďte, obejmu vás. Schválně, jestli něco neví. Haló? Ahoj, Bernie, jak se máš? Cože, kde jsem? Jsem na nákupech. Venku je nádherně, nemohla jsem doma vydržet. Aha, jistě, co bys dělala doma. Chci se tě zeptat, nevíš náhodou něco o Reinaldovi? Nemůžu se mu dovolat. Ty jsi s ním nemluvila, nebo nevíš, kde by mohl být? Ne, vůbec jsem s ním nemluvila. Nemám ponětí, kam se poděl. A tak to mám smůlu. Řekni mi, potřebuješ mu něco naléhavého? Ne. Mám tu pár jeho knížek. Půjčil mi je už kdysi dávno, protože nepředpokládám, že se spolu ještě uvidíme. Ráda bych mu je co nejdřív vrátila. Aha, a Bernie, na mobil si mu volat neskoušela? Ano, ale ten bohužel taky nezvedá. No je mi líto, vážně nemám ponětí, kde může být. Ne, to je v pořádku, stejně ti moc děkuju. A pěkně si užij těch nákupů. Jen se neboj, vychutnám si je. Posílám ti pusu. Tak čau. Měj se, ahoj. Já se nepolepším. Jsem nepolepšitelná. Proč to dělám? Proč zase před Dolores zatajuju pravdu? Já nevím, co to v té hlavě mám. Co? Musí mi to říct. Seberu odvahu a řeknu jí, že se prostě nehodlám Reinalda vzdát. Nakonec, proč jí to neříct teď hned? Cítím se pevná v kramflesích, sluší mi to. Ano, postavím se jí a řeknu jí to s konečnou platností. Jo. To není špatný nápad. Připadám si výborně. Už dlouho jsem... V zrcadle nebyla sama s sebou tak spokojená. No jistě, teď je na nákupech. Zajedu za ní a můžeme si to mezi sebou vyříkat s konečnou platností. Ano, to je ono. A ještě si přitom koupím nějakou maličkost. To nemůže škodit. Kde se ta kačora mohla zdržet? Madonna mia, to je doba. Kde ta holka věsí? O čem tam spolu můžou takovou dobu povídat? Musí vykládat životopis, nebo já nevím co, no... A co když se dostala do potíží? Co když je v nějakém maléru? Nemůže mi dát vědět, jak by to asi udělala, když mám pořád vypnutý mobil celou tu dobu. Psi, já to udělám, já ho zapnu. Jestli se něco stalo, zavolá mi. A co když zavolá pan Bruno? Bude se vyptávat. A co mu řeknu? Jak mu to vysvětlím? A co? Tak si vymyslím nějakou historku a konec. Madonna mia, já už jsem se snad nakazil od kačory. Miláčku.
tu sprchu jsem fakt potřebovala. Byl jsi dobrý, miláčku. Jako vždy perfektní. Takové usmířování má taky svoje světlé stránky, že? Ale jak vidím, ty nevypadáš zrovna dvakrát spokojeně. Hele, Karino, teď... Když jsme se trochu uklidnili, to, co jsi předtím navrhovala... To je vážně nesmysl. Proč je to nesmysl? Protože tohle se nedá vyřešit za nějakých 10 dní. Nemůžu to tady za takovou chvilku zabalit. A co všechno vlastně musíš vyřešit? Svůj život. Je to málo? Svůj podnik, přátele. Tak je to málo? Aha, miláčku, prosím tě, my dva máme pro sebe $500,000. O jakém podniku tady mluvíš? Ale pochop, ne všechno, nejsou jenom peníze, jsou jiné věci. Co je to za nesmysl? Já kvůli tobě opustím děti. No právě proto, to by si udělala? Opustila by si děti? To mi nepřipadá jako dobrý nápad. To jsem si vážně mohla myslet. Nechci o tom mluvit. Počkej, Karino, nezačínejme s tím zase, prosím tě. Nebuď tak paličatá. Myslím to dobře. Je to fakticky pitomej nápad, aby si toho rozhodnutí za čas nelitoval. Poslyš, chceš mi tím naznačit, že se mnou nepojedeš? Tím chci naznačit, že s tebou nemůžu odjet. Neskoušej mou trpělivost. Neskoušej mou trpělivost, nebo to špatně dopadne. Jeden telefonický hovor a bude konec. Za to vyfasuješ 20 let. Nesnaž se mě doběhnout, chlapečku. Tobě nezbývá nic jiného, než mi zobat z ruky. Já nevím, co si to zvykají sát na věci, který... Všechno je potom upatlaný. Dobrý den, Normo. Dobrý den, kávičku. Ne, děkuju. Chci se zeptat, přišel někdo navštívit Rosario? Ano, jeden pán, ale ona tu nebyla. Aha, nevíte, kdo to byl? On se mi nepředstavil. Jak to? Vy jste se vůbec nezeptala, co je zač? Zapomněla jsem, pane, víte, a potom už mi to bylo trapné za ní. Dobře, nic se neděje. Řekněte mi, jak vypadal ten člověk? Jak jsem řekla, Rosario, bylo mu asi 30, 35 let. Řekl, že přijde znova, ale pokud vím, nepřišel. A Normu, ještě něco. Rosario se nezmínila, kdo to tak mohl být. Já jenom vyřídila, že ještě přijde. Víc nic o tom nevím. Dobrá, děkuju. Tady jsem to našla. Ty hezky hačej, já mu zatím zavolám. Angelo, ahoj. Ahoj, Roberto. Paquito. Roberto, slyšíš mě dobře? Ano, výborně, holčičko. To je překvapení, jak se máte? Volám, protože maminka není doma. Ona by to nedovolila. Chápu. Kde pak je maminka? Pracuji v baru u Stredy Franciska. Řekni mi, ty se máš dobře? Co školka? Dobře, ale často je mi smutno. Proč pak, miláčku? Protože jste se s maminkou pohádali a já tomu nerozumím. Víš, to se dost těžko vysvětluje. Dospělí pořád říkají to samý. Ale já už vím, proč to tak je. Moje máma se chová hrozně. Nejdřív se pohádala s Karmelem a hned potom s tebou. Podle mě je hrozně hádavá. Paquito, tohle neříkej. Jsi ještě moc malá a jsou věci, které zatím nemůžeš pochopit, víš? To, že se mi po tobě stýská, chápu. Strašně tě chci vidět. To já tebe taky, Paquito. Doopravdy. Tak proč za mnou nepřijdeš na návštěvu? Co tu krucinál dělají? To je teda smůla. Cože? Ne, Paquito, to nebylo na tebe, broučku. Víš, teď to nejde, ale slibuju, že se u tebe za chvíli zastavím. Souhlasíš? Souhlasím, to je bezvadný. Dobře, posílám pusinku, musím už končit. Čau, budu na tebe čekat, jo? Sakra, to je ale pech. Ahoj. To ti to trvalo. To jsi vykoupila všechny obchody, ne? Nepřeháněj. Jak pár se máš? Dobře. Dobře? No, dobře. Už na mě čekáš dlouho? No, docela ano. Volala jsem ti na mobil, ale máš ho vypnutý. Ano, víš, já jsem... Nemám ponětí, kde jsem ho nechal. Určitě leží na stole. To se stane. Divila jsem se, že ho máš vypnutý. Ano. To je nějaká tekutinová dieta? Ne, to snad ne. Počkej, zdá se ti, že potřebuju držet dietu?
Ne, co tě vede? No vypadáš to výborně, jako vždycky. Děkuju ti. Já jenom, když jsem to všechno viděl, objednáme si něco k jídlu. Určitě. Nabízejí citronový koláč. Co ty na to? Tak co, spustíme citronový se? Koláč mám rád. Citronový koláč zbožňuju. A, výborně, dáme si tak dva. Dobře, souhlasím. Tak ne. Dáme si čtyři, musíme prohovořit spoustu věcí. Může to trvat dlouho. Ano. Tak dobrá. Čtyři citronové koláče. Máte rozbité zadní světlo. Levé, víte o tom? Děkuju vám. Pane, vy nevíte, že při řízení nesmíte telefonovat? Jistě, že vím, ale volala moje malá dcerka, je sama doma. Jistě. Na tom nezáleží, kdyby všichni měli výmluvu, kam by to došlo. Poslyš, nejsi ty Rosales z 20? Měl bych vás taky znát? Nepamatuješ se? Tripoli, 27. Tripoli! No jasně. Jak se máš, Tripoli? To je teda náhoda, no jo, svět je vážně vesnice. Jak se vede? Měl jsem pocit, že se známe. Jak dlouho už jsme se neviděli? To ti nepovím. To už je let. To je, jestli bude čas, někdy se stavím. Sloužíš tam, co chvíp, ne? Jo, asi na cestě. To víš, tomu se nevěnuješ. Ne. Nezlob se, ale budu muset jít. Klidně, pokračuj. No jo, kámo. Pozvi se někdy. A pozdravuj rodinu. Nápodobně. Čau a děkuju ti. Čau, Rosalesi. Doufám, že má aspoň zapnutý mobil. Mamma mia, mamma mia. Žeby už, kačora? To bude zase průšvih. To je pan Bruno. Pronto. Konečně, Čičílo, můžu vědět, kde jste. Co? Kdo jako? Nedělejte pitomce, jste přece s Rosario, ne? Ano i ne. Čičilo, nemám vůbec náladu na žerty. Je to pravda, si, já tady sice jsem tu sní, to ano, ale v tomhle okamžiku tu sní nejsem. A kde tedy je? No, na schůzce s mužem. Čičilo, řekněte, kdo je ten muž? Nezlobte se. Co si to dovolujete? Promiňte, kdo vám tu vyplácí mzdu, Rosario nebo já? Pane, to vy mi platíte mzdu. No tak mluvte. Víte, něco vám povím. Jsem napolitánec. Pro mě dané slovo platí. Peníze nejsou v životě všechno, pane. Chápejte mě, nejsou všechno. A já jsem dal totiž Rosario na to svoje slovo. A dané slovo jako čestný muž dodržím, jak už jsem řekl, nic neprozradím, ne. Když vám dám slovo na to, že vás vyhodím, řeknete mi to? To byste udělal? Kde pak? No, bohužel, pane, nemůžu. Nemůžu. Ne. Slíbil jsem Rosario a prostě nemůžu, ne. Poslyšte, Čičílo, na tohle téma si ještě promluvíme. Prozatím řekněte Rosario hned, jak ji uvidíte, ať mi zavolá domů, rozumíte? Si, rozumím vám velmi přesně, pane, ano. Dobrá, arrivederci. Porca miseria, ta holka mě dostala do parádního průšvihu. Konečně jeden den štěstí. V kufru mám Guerrerovou a uvidím se s Paquitou. S trochou vytrvalosti možná získám zpátky i její matku. Až nechá Morales se svým klientem kačerou zmizet a Nachela se ani nedozví, že ten, kdo jí chytil, jsem byl já. Tripoli, to je překvapení, jak se máš? Že bys tě chtěl pozvat na svatbu s kačořinou sestřenicí? Poslyš, nemám teď čas na nesmysly. Chci ti předat něco důležitého. Vážně? A co? Nevíš, nic tě nenapadá? Horké zboží má velkou cenu. Nepovídej. To si ze mě děláš legraci? Bez legrace, nevěříš mi? Opravdu máš kačoru? No jasně. No to je teda něco. Řekni mi jednu věc. Jak jsi to dokázal, prosím tě? Vysvětlím ti to až později.
Poslyš, domluv s klientem, ať kouká připravit prachy. Jasně, to není problém. Řekni, kde se sejdeme. Sejdeme se za 2 hodiny vzadu za přístavem. Znáš to tam? Za 2 hodiny. Výborně. Skvěle, je to paráda. Já prostě nemám slov, to myslím vážně, jo. Poslouchej mě. Dohledni, ať nechybí ani jedna mince. Jinak zboží nedostaneš. A rozluč se svým dílem. Rozumíš? Jen se na mě všichni podívejte, narodila se nová Bernie. Jako pták Fénix ze svého popela. Schůzka s Dolores tváří v tvář byl dobrý nápad. Teda tváří s kolagenem. Já jsem nenapravitelná. Dělá to, aby se cítila dobře. Některé zkrátka potřebují vylepšit. Jak to, že jsou tady spolu? Zele doporučuju, je to skvost. Stejně je divný vidět, jak se líbá s tím chlapem. Nechceš to rovnou zveřejnit v novinách? Vždyť jsme tady sami. I přesto mluv potichu. Myslíš si, že je to legrace? Kdo by byl řek, že se naše Kata takhle zamiluje? Plácáš nesmysly. No jestli ne, tak k tomu nemá daleko. Jenomže nevypadá zrovna spokojeně. To je fakt. Kdyby byla spokojená, asi by to nebrčela. To je hrozný, brácho. Ten pohled mi málem zlomil srdce. Jo, to mě taky. Co naděláš? Už jsme slíbili, že o tom nikomu neřekneme. Víc dělat nemůžeme. Reynaldo. Pane bože, co mám dělat? Mám mu zabodnout vidličku do tepny a nechat ho vykrvácet? Hlavně se, Bernardo, uklidni se. Nestojí za to jít do vězení kvůli takovému mizerovi. Pane bože, co mám dělat? Správně mi, tak to říkala moje babička. Správně to říkala, chlapi nestojí za nic. Jedno jediné, co chtějí, je mít při ruce ženu, když si vzpomenou. No, to je. Pane bože na nebesích, ale vina je to moje, pořád jenom moje. No jasně, je to moje vina, že jsem tak pitomá. Koho by napadlo věřit opilci věčnou lásku, když není ani schopen udržet se na nohách? Ach, můj bože, to je hrůza. No, stalo se. Tentokrát mi to ovšem zaplatíš, draze zaplatíš. A jak mi to zaplatíš? Uvidíš, kolik já jsem schopna získat mužů. Však ty uvidíš. A navíc, pořiď si zápisníček, protože pokaždé to bude s někým jiným. No vy ne, co tak čumíte? Tak kde se ten Roberto zdržel? Už nejmín před půl hodinou mi řekl, že za chviličku přijede. No, maminka tvrdí, že telefon je jen pro případ nouze. Ano, ale tohle je takový případ. Roberto, tady to máme. Aha, vyzvání, ale nebere to. Pán s tebou, požehnaná ty jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého, Ježíš, svatá matko. Prosa nás hříšnej nyní i v hodinu smrti. Můžu dál? Ženami. Ano, jen pojď dál, miláčku. Můžeme si chvilku promluvit. Ty se jdeš vyspovídat, jen pojď, ano. Ne. Dělám si totiž starosti, abys věděla. Proč? Co je s tebou, miláčku? Se mnou nic není. Ale s tebou, ano. Všimli jsme si, jak ti bylo, když odešel Carmelo. Ani mi o něm nemluv. Až později, až budu trochu klidnější. Kato, nic si nenalávej. Co? Ano? Ty jsi taky jenom lidská bytost, Kato, a máš srdce, máš své city, jako my všichni ostatní. Nemůžu uvěřit. Zkrátka, Sancho, nemůžu uvěřit, že zrovna ty mi říkáš takové věci. Ty nemůžu se přece tomu... nemáš proč cítit provinile. Poslouchej mě, Pitu a já už jsme velcí, víš? A chápeme i, že přestože jsi celý život obětovala Bohu, můžeš se do někoho zamilovat. Já na tom nevidím vůbec nic špatného. Kato, prosím tě. Máš nárok na lásku. Miláčku, jenom na jedinou. Veškerá láska v mém srdci musí patřit Bohu, Sancho. Kato, proč ke mně nejsi upřímná? Co? Ty jsi zamilovaná do Carmela, že jo?
Jsem rád, že se setkali. Včera to byl vážně náročný. Nic, chci zavolat domů a je pořád obsazeno. No tak asi malá s někým telefonuje, ne? Ale ne, ví, že telefon může vzít jenom, když někdo volá. Stojí to hromadu peněz. Poslyš, tak to zkus ještě jednou. Vyzvání to. Halo? Ahoj, miláčku. S kým jsi mluvila, bylo pořád obsazeno. Já? S nikým, mami. Jenom mi nelži, prosím tě, s někým si přece mluvit musela. A nebo snad někdo telefonoval tobě? Od té doby, co jsi odešla, telefon nezazvonil. Ani jedenkrát. Ale buď klidná, já jsem v pořádku. Tak kdyby něco, zavolej mi do baru, ano? Dobře, mami, a pozdravuj strejdu. Neboj se, vyřídím, pusinku. Mám tě pozdravovat. Děkuji ti. Tak co je za problém? No, nevím, tvrdí, že s nikým netelefonovala a k nám taky nikdo nevolal. Můžete mít klidně porouchaný telefonní přístroj. Nevím, strýčku, zdá se mi to dost divné. Ale ne, zbytečně se znervozňuješ. Nediv se, potom s Robertem a s mikrofony jsem úplně nervózní ze všeho a nejradši bych se podívala, jestli je všechno v pořádku. Dobrá, máš pravdu, tady se nic neděje, takže... Ano. Jen běž. Dobře. O lásce musíme mluvit velmi opatrně, Sancho. Především kvůli vašim představám, které máte... Ne, Kato, už se zase vytáčíš. Odpověz mi na moji otázku. Jsi do něj zamilovaná? Tuhle otázku je velmi obtížné zodpovědět. Proč je to tak jednoduché? Ano nebo ne? Sancho, rozuměj mi. Já... Poslyš, Sancho. Když je někdo v mé situaci, tak pro všechny ostatní je to prosté a jednoduché a snadno řešitelné. Ale pro mě to tak jednoduché není, ani trochu, abys chápal. No jo, ale něco k němu cítíš, to nepopírej. To ne, nebudu to popírat. Je to pravda. Proto jsi viděl, co jsi viděl. Víš, cítím něco velmi hlubokého a velmi silného. Tak co teda? Co? No co, přece co s tím budeš dělat? To je ten problém. Já to nevím. Jen doufám, že mi Bůh dá znamení, že to bude co nejdříve, protože já mám opravdu velký strach. Nikdy v životě jsem takový neměla. No jo. Víš, jaký ten nahoře je. Možná chce, abys to znamení našla ty sama. V tom případě ať mi aspoň napoví, protože jinak jsem úplně ztracená, Sancho. Víš přece, že... Co pak? Že my tady budeme s tebou, ať se stane, co chce, ať se rozhodneš udělat cokoliv. Ano, vždyť já vím. Ale jsem opravdu ráda, že mi to říkáš. Moje zlatíčko. Roberto, ty mi neseš velký Ano, líbí se ti? Aby se mi nelíbil. Prima. Koupil jsem ho ve městě v takovém obrovském hračkářství. Je tvůj, na. Nezlob se, že jsem přijel takhle pozdě. Nemohl jsem ho sehnat a chtěl jsem právě takového. Moc děkuju. Není zač, miláčku. Však si ho zasloužíš a mnohem víc. Teď mu musíš dát jméno. Enricotto. Tak Enricotto? Tohle je ale spíš nadávka než jméno. A poslyš, už vím. Pomenujeme ho Paquito. Protože je krasavec jako ty. Moje malička, moje... Co tu pohledáváš? Na něco jsem se tě ptala. Co ty tady chceš? Navštívil mě. Řekla jsem ti, aby si nikomu neotvírala. No jo, mami, ale tohle je přece Roberto. Vezmi si toho medvěda a běž k paní Paole. Já radši zůstanu tady. Okamžitě tam běž a nevracej se, dokud si pro tebe nepřijdu. Poslechni maminku, broučku. Běž, ještě se uvidíme. Ano, tak dobře, Roberto. Čau. Jakým právem jsi přišel do mého bytu? Přišel jsem, protože vás miluju. To jsou jen planá slova. Jediné, co tě zajímá, je najít Kačoru a předat jí policii. Není ti hanba? Myslím to vážně. Co mám udělat, abych dokázal, že vás obě miluju? Angelo, chtěl bych si vzít Paquitu za vlastní. Vezmu si tě za ženu. Okamžitě. Třeba zítra. Řekni a já udělám cokoliv. Co mám dělat, abys mi uvěřila? Nemusíš dělat vůbec nic. Z toho, co říkáš, ti nevěřím jediné slovo. Jsi ničema člověk bez citu, bez morálky. A teď odejdi z mého bytu. Odejdi Angelo, i z mého života. Angelo, prosím tě, vyslechni mě. Vypadni odsud!
Angelo, prosím tě. Angelo, já tě miluju. Boha, buď ticho. Poslouchej, Angelo. Angelo, přišel jsem na způsob, jak ti dokázat, že vás miluju. Otevři mi a promluvíme si. Odejdi, nebo zavolám policii. Poslouchej. Co když ti řeknu, že mám kačoru za chvíli předat? Že jsem ji chytil a mám ji sebou. Přísahám, Angelo, našel jsem tvojí sestřenici. Mám ji odevzdat Moralesovi. To vykládáš? Co si to sakra vymýšlíš za pitomosti? Počkej, počkej, já to přece neudělám. Chci ti říct, že mu ji neodevzdám. Byl by to pro tebe důkaz, že to myslím upřímně. Teď mluvíš opravdu vážně? Naprosto vážně. Nikdy jsem k ženě necítil to, co k tobě. A chci ti to dokázat. Ono tak zatraceně. No. Tak co budeš dělat? Co budeš dělat? Bernardo Esteves Alvarezová. Sedni si do křesla a budeš brečet? Nebo vyrazíš do ulic a svedeš prvního chlapa, který kolem tebe projde? No to je divné, poslouchám italskou muziku, ale nepláču. Jak je tohle možné? Že by ten poskok Čičílo ve mně uvolňoval, ve mně vyvolával slzy? Ne, to snad není možné. Že by tenhle bizardní poloostrovan měl na mě takový vliv. Už vím, co budu dělat. Jenom činy moje problémy vyřeší. Angelo, dovol mi odvést tě za kačoru. Nevím, jestli ti mám důvěřovat. Angelo, no podívej se na mě. Tak podívej se na mě. Chtěl bych ti jednou provždy dokázat, že jsem pro tebe ochoten udělat všechno. Prosím tě, nesnaž se mi hrát na city. Už jednou si mě obelhal. Prosím tě, pojeď tam se mnou. A přesvědč se o tom sama. Prosím tě, věř mi to. Tak dobře. Jenom doufám, že mi zase nelžeš. Ještě něco ti povím, dělám to kvůli kačoře, nic víc. Jedeme. Dům Moráviových. Dobré odpoledne, Normo, tady Bernarda. Jak se máte, madam? Dobře, díky, celkem to ujde. Řekni mi, Normo, Čičílo je teď doma? Ne, odjel se slečnou Rosario a ještě se nevrátili. Aha, to je smůla. Teda chci říct, že to nevadí. Něco jste potřebovala? Až ho uvidím, vyřídím mu to. Ne, kde pak to není potřeba. Chtěla jsem se ho jenom zeptat na něco ohledně dvoutaktních motorů. Víte nějaké? Aha. To nevadí. Poradím se se svým mechanikem. Ten o tom určitě bude taky něco vědět. Tak ti, Normo, děkuju. Naschledanou. A já ho chtěla pozvat, abych se mu vyplakala na rameni a trochu si ulevila. Tolik bych si potřebovala poplakat. Tyhle suché oči mě moc nepomáhají. Můžeš vystoupit. Sliboval jsi, že pojedeme za kačorou, ale tady nikdo není. Pojď sem. Otevři kufr. No tak, ničeho se neboj. Tady máš sestřenici. Kačoro, prosím tě, pomoz jí ven, sundej jí to. Ach, miláčku, jsi v pořádku. Sundej jí to, sposy honem, sundej jí to. Připrav se, bude to bolet.
Nero, tak jenom klid, klid. No, to je štěstí, že jsi naživu, pane bože. Nevím, na jak dlouho je to hrozný mizera. Ani nevíš, jak jsi mi chyběla. Taky jsi mi moc chyběla. Bože, to je štěstí. Už mi věříš, Angelo? Tentokrát jsi měl pravdu. Co je, jsi v pořádku? Za chvíli jsem jí měl odevzdat, bylo v tom hodně peněz. A to ti mám poděkovat? Nemusíš, pro mě si ty a Pakita tou největší odměnou. Teď už mi věříš. Musím se přiznat, že jsi mě ohromně pobavil. Taky se ti k něčemu přiznám. Nemůžu uvěřit, že si spolu povídáme už 2 hodiny a nehádáme se. To je věc. Taky bych tomu nevěřila. To u nás není normální, spíš naopak. Myslím, že od svatební cesty se nám to nikdy nepodařilo. To je fakt, v tom máš pravdu. A že už je to pěkně dlouho. To je. Věčnost. Říkám si, že bychom se po těch letech mohli pokusit náš vztah vzkřísit. Co ty na to? Bylo by to hezké, i když tomu sama nevěříš. Třeba někdy, to uvidíme. V každém případě je tady spousta věcí, které si musíme vyjasnit. Například? Jaké věci chceš vyjasňovat? Co já vím? Co ty problémy s Bernardou například? Aha. Ne? Problémy s Bernardou, no jistě. Svoje stanovisko k problému Bernarda už jsem ti řekla. Do vašeho vztahu se plést nebudu, je to vaše soukromá věc. Plést do vztahu, to snad... No jistě, nezlob se na mě, prosím tě, jak jinak bych to měla nazývat. Já nevím, nevím, myslím, že slovo vztah je v našem případě trošičku nadnesené. Nevím, mám-li být upřímný, Dolores, Bernarda z toho parádně vycouvala. Ano, tak právě proto. Já se pěkně budu držet zpátky. No, jak myslíš? Ale řeknu ti, co si myslím já. Já jsem přesvědčený, že tě využívá, aby se na mě nemusela vázat. Opravdu. Vážně? Ano, myslím si to. Je to možné, když to říkáš. Chceš-li o ní bojovat, souhlasím s tebou. Já budu stát stranou. Opravdu. Můžeš se na to spolehnout. Tak za to ti děkuju. Opravdu děkuju. No dobře, tak jo. Vzájemně si tady lichotíme. Ano. Ale teď vážně, mám radost, že se z nás opět stali civilizovaní lidé. Aha. Že si spolu můžeme takhle popovídat. Já jsem taky moc ráda. Plešoune. To byl jenom vtip. Aha. Jenom vtip. Celu litičko? Ne, to byl taky jenom vtip. Pro koho pracuješ? Pro jednoho policejta, Moralese. Vrchní komisař Morales? To mě pořád hledají? Oni už tvůj případ uzavřeli. Morales pracuje na vlastní pěst pro nějakýho člověka, nevím, kdo to je. Nemáš aspoň nějakou představu? Nemám. Mohl bys to zjistit? No, můžu se pokusit. Hrozně by mi to pomohlo, rozumíš? Potřebuju stopu po skutečném vrahovi. Ty jsi nikoho nezabila. Ty se zbláznil, co to ona povídáš? Ona by přece nezabila ani mouchu, vážně. Jestli mě znova zavřeš do kufru, rozmyslím si to. Jasně. Tak poslechni, nechceš odvést k Moráviovým? Moráviovi? Ti, kteří posílají těstoviny Katě? Ano, já u nich bydlím. Pracuješ tam jako služebná? Služebná? To ne. Ale... Ne, někdy později. Je to příběh na dlouhé vyprávění. No, dobře, dobře. A kdo všechno ještě ví, že u nich bydlíš? No jo, ví to můj tatínek, dál to ví Katalína a ještě pár dalších lidí. Takže to vědí všichni, kromě mě? Odpusť mi to, odpusť mi to. Nemohla jsem ti to říct, nezlob se. No, budeš mi toho muset asi spoustu vysvětlit, že? Jasně, ale nejdřív musím zavolat Čičilovi, čeká u kavárny. Nemáš u sebe mobil? Ne, on bude mít. Půjč mi telefon. Aspoň to. Že by pan Bruno? Ne, pronto, Cachorro, co to má zase znamenat? Kam se spoděla? Běhám tu jako blázen, všude tě hledám. Neboj, jsem v pořádku, uklidni se. Jak se mám uklidnit? Vůbec ničemu nerozumím. Prosím tě, víc jak půl hodiny tě všude hledám. No. To je na dlouhé povídání, chytil mě policajt. Bývalej, jo? No jo, tak bývalej, zachránila mě moje sestřenice. Ale bude problém vysvětlit to našemu pánovi. Už mi telefonoval minimálně 10krát. Neumíš si představit, jak hrozně zuří. A jo, něco ti řeknu. Chce mě vyhodit. Budu si muset zbalit věci a někam odejít. No, rozumíš tomu? Doopravdy? Ale proč?
Jak to proč? Co se tak ptáš? Protože jsem mu neřekl, kde jsi. On tě chtěl přijet vyzvednout a to je ten problém. To jsi udělal moc dobře, Čičilo. Řekl jsem mu jen jedinou věc. Řekl jsem mu totiž, že jsi šla na schůzku s nějakým chlapíkem, víš? Tak víš co, poslyš. Dáme si sraz na rohu naší ulice. Přijedeme spolu, bude to lepší. Počkej, chci tě poprosit o laskavost. Mámi, a co chceš, no? No, jestli nechceš mít průšvih, dostala jsem báječný nápad. Madonna mia, já už jsem z toho vyřízený. Začíná se mi chtít na záchod, celý se klepu, o čem to mluvíš? Poslouchej a uvidíš, jak to vyřešíme. Bene, bene, no tak dobře, tak co mám dělat? Miláčku, lásko má, já jsem tady... pospěš si. Přiskej vlastně hlavu do dveří. Zasloužíš si to. Vypadni, protože jsi splet adresu. Ne, ne, přestaň mě mačkat, jak to, že jsem ano, si spletl adresu, odejdi, co to povídá? Dělej. Nedělej, že nic nevíš, radši s tou kytici utíkej za svou Dolores, jo. Vždyť mi tam mačkáš mi hlavu. Nech toho, pust mě tam, pust odejdi, mě tam. Odejdi, pust mě tam, no vidíš. Podívej, podívej, co děláš, no tak. Zbláznila se z kytky pro Dolores, co to povídáš? Nehraj si na hlupáka, víš naprosto přesně, proč ti to říkám. Už vím, nic neříkej. Dozvěděla ses, že jsem si dal šálek čaje z Dolores. Je no, to já tak? Vím šálek čaje a kdo ví čeho ještě. No tak ještě. Nech toho, fantazírování, no tak jo. Dobře, byl jsem s ní na čaji, ale víš, o čem jsme celou dobu mluvili? Víš, o čem? O tobě. Tak proto mi zvonilo v uších. Ale no tak. Uzavřeli jsme spolu dohodu o neútočení, nic víc. Prostě jsme se dohodli, že se do našeho vztahu nebude nějak plést. To je všechno. Aha, o jakém vztahu to mluvíš, ha? No tak, nedělej to zbytečně, ještě těžší. Nech toho. Víš přece, že tě miluju, Bernardo. Proč mě tak... Uslyš, tak to ne. Nechoď na mě s takovými nesmysly, nebo mi povolí nervy. Kdybych nešla do centra, nikdy bych se to nedozvěděla. Cože, ty jsi byla v centru? Byla. No, myslel jsem, že ses to dozvěděla od kamarádky. Ne, nebo... ne, kde pak všechno jsem viděla na vlastní oči. Viděla jsem, jak jste tokali. A to jsem běžela, Dolores, říct, že mi vůbec nezáleží na tom, co si myslí, že tě chci zpátky. Poslyš, Bernardo, když jsi mě chtěla zpátky, když se do oba 20 let, nesahaj na mě, když máme, Kolucina, no, nech mě. Když po sobě tolik toužíme, tak v čem je problém, A problém je v tom, že mám ve zvyku příšerně se rozčílit, když někdo jedná za mými zády, ha? Co se mě týká, ani ty, ani Dolores neexistujete, ani v telefonním seznamu. Teď buď prosím tě tak laskav a okamžitě vypadni z mého bytu. Ale Bernardo, ale... Zničila jsi mi kravatu i květiny. Taky jsi to zasloužil. Není způsob, jak tě přivést k rozumu, ne, co? To teda není. No jo, když není, tak není, dobrá, půjdu. Schválně se zeptej Dolores, uvidíš, že ti to potvrdí. Přísahám, že jsme mluvili jen o tobě. Jak bychom ti to co nejvíc usnadnili? Vy dva mi už prosím tě nic neusnadňujte, hm? Dovedu se o sebe docela dobře postarat sama. Vypadni! A co s těmi květinami? Květiny? Schovej si je, klidně mi je přines nahorob, protože si mě rozčílil. Nemůžu to dlouho vydržet. Odejdi! Nemůžu je ani vrátit, polámala si je. To je mi jedno, třeba je spolkni. Víš, že jo. Vypadni! Ty červené vlasy ti ohromně sluší. Opravdu se ti ta červená opravdu tak líbí? Sluší ti to. Tripoli, můžeš tady zastavit? Nechci, aby mě doma viděli v uniformě, chápeš? Čičulo tu bude hned. Bože, já jsem tak šťastná, nemůžu uvěřit, že jsme tu zase spolu. A co teprve já? Jsem tak šťastná, že si to neumíš ani představit. Poslyš, jsem tvojí dlužnicí. To nic, a za ten šok se omlouvám. Já už taky pojedu. Musím za Moralesem, co mu tak asi řeknu. Tak já jdu, aby sis to nerozmyslel. Počkej, až budeš mluvit s tatínkem, domluv to a dej mi vědět. Sejdeme se a pořádně si jasně, popovídáme, já mu to určitě vyřídím. Pojďem. Dej za mě pusu pakitě, že jí mám moc ráda. Jasně, opatruj se. Ahoj. Jedem. Je to v pořádku? Děkuji. Nestalo se ti nic? Ne, nic mi není. Měl jsem velkou starost. Co? Sehnal jsi mi, co jsem po tobě chtěla? No samozřejmě, Čičilo, plní sliby. Děkuji, Čičilo, proto tě mám tak ráda. Pojedeme. Radši půjdeme přes kuchyň. Tam nikoho nepotkáme.
hlavně ať nás nikdo nevidí. Ahoj, miláčku, tak ráda tě vidím. Madonami. Řekneš mi, kde jsi byla? Pane Bruno, chci vám říct, že Rosario už přijela. Pojďte zpátky, kej, pojďte počkej, sem. Počkej, nic mu neříkej, on za to nemůže. Ale může, neuposlechl moje příkazy. Ale jsem si jistý, že to bylo z tvojí hlavy. Moc ráda bych ti to vysvětlil. Co mi chceš vysvětlit, mluv. Poslyš, ovládej se, především ti řeknu jednu věc. Jsem svobodný člověk a mám veškeré právo chodit si, kam se mi jen zachce. Naprosto s tebou souhlasím, ale nechtěl už bych podruhé prožívat to, co jsem si musel prožít dneska. Samou starostí jsem málem umřel. No tak, žárlivostí, to chceš říct. Myslím, že tohle probereme o samotě. Taky si myslím, jdeme do pracovny. A teď vy. Si. Zbalte si věci, připravím šek. Potom si pro něj přijďte. Dobře, pane Bruno. Pojď se mnou. Chudáku. Můžu mluvit? Ano, teď můžeš mluvit. Hořím nedočkavostí, s jakým nesmyslem zase přijdeš. Nemůžu za to, že to bude znít jako nesmysl. Upozorňuju tě, že ti to tentokrát neprojde tak lehce jako vždycky. Mně už totiž došla trpělivost. Myslím, že bys měl víc vážit slova. Ne, já vůbec nebudu vážit slova. Rosario Achavalová, okamžitě mi řekni, kde a s kým jsi odpoledne byla. Myslím to naprosto vážně. Takže bys měla mít dobré vysvětlení.